Co sa vám ako prvé vybaví pri názve Bosch? Domáce spotrebiče, komponenty do aut alebo náradie pre kutilov? Je to možné? Táto spoločnosť, ktorá pred vyše 100 rokmi vznikla v Nemecku, však toho ponúka oveľa viac. Sledujete Bosch Talk, ktorej budem spovedať mojich kolegov z rôznych divízií. Vítam tu preto vedúceho pobočky Bosch Rexroth v Prahe, Filipa Kalaša. Ahoj Filip. Ahoj Kristýna. Velmi pěkně ti děkujem, že jsi přijal moje pozvání. Ráda se stalo. Můžeme začít, a začněm tím, že ti položím otázku o tom, jak dlouho působíš v Bosch, jaká je taková tvoja história? Můj první kontakt s Boschem byl už krátce po studiích a bylo to u partnerské firmy, která kdysi s Boschem pracovala. A po krátké době jsem přešel do firmy Bosch Rexro, to bylo v roce 2002. Mm -hmm. A od té doby to bylo několik různých pozicí v rámci této společnosti. Od sales koordinátora střední východní Evropy, dotkl jsem se nějakým způsobem oblasti automobilového průmyslu a koordinace prodeje v této oblasti. Následně potom vedoucí pobočky tady v Praze. A v neposlední řadě funkce, kterou mám dodnes, je vedoucí divize průmyslové automatizace společně s vedoucím pobočky tady v Praze. Filip, klobuk dolů ty zkušenosti je víc než dost a rovnou bych som premostila i na samotnou diviziu Božrek Rexroth. Uh -huh. Ako laik si představím těžké stroje, náhradné díly, uh -huh. hydrauliku, ale nie je to úplně tak. Mohl by si to divákom, prosím, objasnit? Uh, nejsi daleko od pravdy, ale je tam toho samozřejmě mnohem víc. Uh, Bosch Rexroth jako skupina má velice široký záběr. Uh -huh. V současné době e, máme skupinu o firmu rozdělenou do zhruba čtyř hlavních oblastí. Jednou z nich, to už jmenovala, je oblast hydrauliky, průmyslové hydrauliky. Druhou částí je oblast mobilní hydrauliky nebo aplikací pro mobilní hydrauliku. Třetí jednotka. Tak, třetí jednotka je oblast průmyslové automatizace. A čtvrtou oblastí významnou je oblast velkých projektů, neboli vyšších technologií a velkých projektů v oblasti průmyslových aplikací. Ako je to konkrétně v České republice. Jaká je situace a zastoupení těchto divizí? V České republice máme všechny čtyři divize, o kterých jsem hovořil, a v rámci obchodního zastoupení pro Česko a Slovensko. A vedle toho je zde ještě velice významná část a to je výrobní závod, který je v Brně. A je to výrobní závod na, průmyslové, na hydraulické agregáty. A od nejmenších velikostí 100 litrů až po desítky a stovku tisíc litrů. Pro tvoji představu agregát, který má hydraulickou nádrž 100 000 litrů, je velikosti zhruba 5 x 5 x 4 metry, což je poměrně velká místnost. Plná technologií a... Přeprava, výroba takového zařízení je poměrně složitá a náročná a v Brně na to máme přes 100 specialistů, kteří se této činnosti věnují. To byla jedna z mojich dalších otázek. Kolik lidí pracuje právě pro divizi Božák Srod v Brně? Takže... Dohromady v České republice je to zhruba 230 zaměstnanců, z čehož velká většina kolem těch 200 je přímo v Brně. A pak máme zaměstnance na Pobočce v Ostravě, což je obchodní a servisní část, a tady v Praze. A taky to je na Slovensku, co se týká e, nějakých partnerů. Na Slovensku působíme prostřednictvím našich partnerů, přesně mm -hmm. tak. Pojďme dále. Abychom to úplně nepoňali, tuto tému příliš obecně, tak bychom se mohli v rámci naší diskusie zaměřit aj na největší projekty divizie. Vzpomínáš si na nějaké, které ti naozaj tak utkvěly v paměti a pověš si, že ano, toto je on, jeden z těch největších? Já bych spíš než velké projekty zmínil nějakým způsobem zajímavé aplikace. Mm -hmm. Aby si diváci dokázali představit, kde naše prvky najdou. Každý z nás jezdí autem. Automobilový průmysl je jedním z těžení, ze stěžených oblastí, kde my jako Bosch Rexroth působíme. A díky technologiím, které my jako Rexro dodáváme do automobilového průmyslu, v dnešní době máme spolehlivé převodovky, spolehlivé motory, spolehlivé nápravy. Nestává se vám, že vám náprava upadne, upadne vám kolo na automobilu. Nepamatujete si. A všechno tohle je díky technologiím, které my nabízíme a dodáváme právě do toho automobilového průmyslu. Bož Rexro se takisto aj Velmi často vzpomíná s Priemyslom 4.0, uh -huh. kde hraje důležitou úlohu ku. V oblasti Industry 4.0 my jako Bož Rexroth nabízíme zejména softwarová řešení. To znamená, obecně Industry 4.0 je o práci s daty, jejich využití, jejich aplikaci a získávání informací, které v těch datech jsou skryty. My jako Rexroth máme několik řešení. Některá jsou zaměřena čistě na to získávání těch dat ze strojních celků a jejich ukládání někam do nadřazených cloudových serverů. A druhá část například je práce s těmi datmi, kdy nabízíme softwary, programy, které dokážou ty data zpracovat, dokážou se naučit chování zdravého v ozovkách, zdravého stroje a v dlouhodobém horizontu snímat hodnoty, porovnávat a ve chvíli, kdy dochází k určitým odchylkám chování toho stroje, například ložiska motoru a dalších, tak na základě naučených modelů predikovat, jaký bude další vývoj chování té součástky a tím pádem předejít nechtěným odstávkám ve výrobě, po případě nějakým breakdownům a tak dále. Filip, tvoje odpovědi jsou... Tak jasné a vystižné, že už ani nemám žádné další podotázky. Proto ti rovno položím tu poslední otázku, protože čas nás tlačí. A ta souvisí s jedným odvetím, v kterém takisto participujete, a týká se umenia. Je to tak, je to oblast tzv. divadelní techniky. A každý z nás chodí do divadla a divadlo z nás z té strany diváka, to znamená ze strany hlediště. A větší částí celého divadla, ale je ta jevištní část a za ní skrytá velice složitá jevištní technologie. A my jako Bosch Rexort právě tuto jevištní technologii dodáváme. Každý ví, že jeviště dneska není jenom rovná plocha. V současných moderních divadlech dokážete poskládat jeviště do určitých různých tvarů podle typu scény, která se vyžaduje a která je potřeba pro dané představení. Preruším tě, znamená to, že pokud by tam byla nějaká uh, část na javisku, která by se pohybovala a tak dále, tak i toto dokážete zprostředkovat. Přesně tak, to je právě uh, to, gro, ten základ současné je technologie, že dokážeme nabídnout technologii, uh, kdy mezi stroji, víceméně, se mohou pohybovat herci mm -hmm. uh, při zachování plné bezpečnosti a tomu. Divadlu, po případě té hudební scéně nebo divadelní scéně, dokážeme nabídnout vysokou flexibilitu v tvorbě té scény jako takové. A ta technologie je nejenom pro tu část jeviště jako takovou, to je spodní scéna, ale i pro část horní scény, která vlastně tvoří e, oblast, kde jsou ukryty kulisy a další doplňky, které v rámci divadelní scény jsou potřeba. Filip, veľmi pekne ti ďakujem za tvoj no, čas a za, za tento rozhovor, ktorý si mne a divákom poskytol. No a ak by ste sa chceli o divízii Božrexrod dozvedieť viac, stačí si kliknúť na stránku www.božrexrod.com. Ďakujem za vašu pozornosť a těším sa na vás v ďalšom dieli relácie Boštok.